nás, ať už do klubu nebo do dalšího klubu, pošlete nám svoje děti, co nám pozdáváme nebo se sedí. Děkuji za celý klub, děkujeme Orlu Telnice jednotě, samozřejmě za to, že jsme budou záštitou neustále nějakým způsobem hýčkáně, že se máme dobře a že nás to baví a že máme zázemí. Moc děkujeme vaši diváci a těšíme se na vás nejpozději příští rok zase na stranu. Hezký večer.